Krásný dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u dnešního večerního vysílání. Mé jméno je Sojené a mým hostem je Petr. Ahoj. Ahoj, Sojené. No já mám pocit, že jsme píchli do velmi zajímavého tématu podle reakce diváků. Je to tak? Protože téma konspirací a vlastně jako vysvětlení, co to je nebo co to není konspirace a témata, který jsi zvolil, tak myslím, že to diváky velmi zaujalo. Jo? Aspoň z prvního videa mám to takový velmi... Takže řekl, že celku pozitivní pocit. Já to taky tak vnímám. Reakcí bylo hodně, až překvapivých, ale k těm bych se dostal až třeba nějaký další video, až budem probírat 11. září. A jestli ti to nebude vadit, co je ne, rovnou bychom se vrhli na ty čáry na obloze. Takže pojďme dneska do Chemtrails a já ti tady s dovolením, Petře, opravím mikrofon. Že milí diváci, teď slyšíte, jak reálně nem čas se mění zvuk, ale o to lépe, Petra, slyšíte. Sojené, slyšíš mě lépe? Slyším tě velmi dobře, Petře. To jsem rád. Tak, hele, takže dneska Chemtrails. Teda. Dneska Chemtrails, jdem rovnou na to. Tady jsem si pro tebe připravil první fotku, po ně jsou dvě. Jedna je taková jenom jako ilustrativní moře s čarami. A ta druhá, to je vyvrácený obrázek o tom, jak to v letadle opravdu nefunguje. To je hezký tlačítko. To jsem našel, že to je jako fake news vyvrácený, jo, takže toto. Ale ono je zajímavé, že to jenom zapíná, jo, takže... Jo, tak jenom s dovolením, aby diváci opravdu nahlédli kouzelné tlačítko, které ano. V letadle není. Není, tak toto. Tak je tady Chemtrails on, takže ani to nejde vypnout. A můžeš se těšit, protože tam ti ukážu, povedlo se to i vyvrátit, jakože to tam opravdu není. A jdem dál. Rovnou si budeme klást otázky. No, na ty se těším nejvíc, prosím. Jo. Nejdřív, co to vlastně je, jestli to vlastně je technicky možný vůbec praktikovat, jestli každá čára na nebi je nějaká zákeřná chemie, jestli by si třeba někdo přál něco takového reálně realizovat, jestli ta chemie v tom vzduchu musí být viditelná, a jestli se třeba někdo jako opravdu zabývá ovlivňováním počasí. Jo, to jsou velmi, takový... velmi hodnotné otázky. No, takže se na to rovnou vrhneme. Zase si budeme prohlížet jako v minulém videu v obrázky, který a budeme na něma jako přemýšlet jenom. Tak jako to uděláme si takový... Tady máme tři různý letadla, který vlastně paradoxně žádný chemtrails nejsou, ale... Vidíme tady důležitou věc, oni ty letadla prostě ze sebe něco házet jako umějí. Jo, a docela dost často to používáme, ať už je to v levém případě pro nějakou zábavu, nebo tím něco hasíme. A těch letadel, který tohleto dělají, je vlastně jako hrozně moc, je to celkem běžný. Jo, takže jenom si můžeme všimnout, že když to opravdu děláme, tak u toho letadla se děje to, že... Ta látka, kterou vlastně vypouštíme, kterou my chceme vidět, tady záměrně to je udělaný, tak jde vlastně rovnou z toho letadla. To je jenom taková poznámka pod čarou. Bude se nám to hodit. Tak. A víš, co je tohle? Já mám takový tušení, že to je jistý pokus, jak vyřešit jeden válečný konflikt ve Vietnamu. Ano, mezi rokem 61 a 71 minulého století. Říkalo se tomu Agent Orange. Takhle přesně to
Tohle je vlastně faktická fotka od americké rozvědky. A jedná se o to, že ten agent Orange byl vlastně smíchaný dva herbicidy. Takže bylo to vyloženě na to. A ještě to je, jsou látky, které dělají, já nevím, jak se jim přesně říká, že to opadává listí. Jo, takže v podstatě to mělo zlikvidovat veškerou vegetaci, potažmo jako to nebylo nic dobrýho i pro samotný lidi, ale hlavně šlo o to, že vlastně oni by planírovali vegetaci a ty vojáci se neměli kam schovat. Přesně tak. A zároveň to mělo spousta vlivů na zdraví všech živočichů vlastně. Já si teďka nejsem jistý, Vietnamci myslím udávali 75% populace, že je nějak zasažený. Tuším, že i jako dodnes to bude v té populaci nějakým způsobem propsaný, ale fakt je ten, že se úspěšně to vlastně jako a podstatný je, že prostě existoval v minulosti situace, kdy se práškovalo jednoduše, jasně. Přesně tak, a abychom si představili, jak moc malý území to bylo, tak tohle je území jižního Vietnamu a ty červené místa jsou ty, které byly zasažené. Mm-hmm. Jo, můžeme si všimnout, že to dostala i Kambodža a Laos, protože prostě doboví velitelé měli pocit, že to je nejlepší řešení, jak dosáhnout míru na zemi. Jo, jako ten zájem tady vlastně na to byl a kdo zná historii, tak může zapřemýšlet, jestli vlastně to jako vyřešili dobře. Jo, to už nechám na každém, jak jako toto. A připomínám, že tuhle válku začal výstřel na loď údajně. Na kterou jsem slyšel, no dobře, to by byla naše konspirace. No to si to necháme bych, najít. To bych jsem jako netahal, já jenom někdo vystřelil na loď, jo, a takhle to dopadlo. Prostě jenom na americký lodě se nestřílí. Tam se omlouvám. Takže tak. Pak tady máme další. Tam vlevo nahoře máme vyloženě obrázek toho, jak je to nějaká jako fotografie evidentně trošku retušovaná, takhle modrá obloha nikdy nebude. Jo? A to se vracíme k těm jako digitálním všem zpracováním. Jo? Máme vpravo, vlevo, vlastně všechny ty fotky koukají na oblohu. Jo? Je to různýma zařízeníma vyfocený. Jo? Tady vlevo nahoře vidíme, že by to opravdu jako mohly být kondenzační čáry. Jo? Nejdou rovnou z letadla, začínají se tvořit v tom proudu toho víru až za tím letadlem. Jasně. A je to prostě fotka, jak vypadá chemtrails. A vpravo dole máme dvojfotku. Ono to je z videa, ale já jsem si to tady vyříznul jenom pro naše účely. Tam vidíme, že něco z toho letadla opravdu stříká a vpravo vidíme, že to bylo vypnutý nebo nějak pozastavený. Jo, tady, aby jsme nebyli úplně rovnou mega konspirátoři, tak já věřím, že vypouštěli nádrže benzínu třeba. Jo, jakože to nemusí být nutně hnedka. Jo, to nejproblematičtější. Přesně tak. Jasně. Jo. Čímž to bych nesnižoval, to, že jako vypouštět benzín jako je nějak jako velmi zdravé pro naše životní prostředí. Ale jo, to není, no, ale tak dělá se to, že jo. Tady já jsem si v první chvíli myslel, že to je fotka vygenerovaná umělou inteligencí a snad třeba i je. Ale měla by to být fotografie, když to letadlo vzlítá. Ano. A je tam opravdu hrozně vlhký vzduch. Jo. A to si i můžete třeba všimnout, kdo letěl do nějakého místa, kde je hodně vlhký vzduch, když pak jako letí, tak to vidí i z toho letadla, z toho okýnka, že prostě tam se skouří vlastně jako skřídla. Jo? A je to i u přistání, je to i u jako může se to jakoby stát. A tadyhle to je zrovna jako hezky vyhrocený, tak jsem to sem chtěl dát, aby jsme to měli v naší kompozici krásných fotografií. Tak, teď máme zábavné fotografie. Tohle to jsou fotografie, to se mi hrozně líbí. Jo? To je, co to je? To je z fotobanky. Ty si prostě ve fotobance, kdo je grafik a chce si udělat hezký kondenzační čáry za svým letadlem, tak si koupíš takový, můžeš se jako vybrat, že jo. Aha. Jo, takže ono to je vlastně, že to není jako v obrázek, že by to byla černá čára na
na bílým, ale že to je vyloženě, já nevím, jak se teďka tomu říká, ale to, vlastně to pozadí tam není a ty si to dáš přes tu fotku a je to vlastně jako hezký, jo, že už takhle jako můžeš jako hledat a takhle pěkně se ti ukážou chemtrails ve fotobance, takže když pak třeba náhodou nějaký noviny potřebujou chemtrails. To je, tak, jako minule jsme se bavili, tam, když si potřebovala covid, jako myslím ten virus, tak si ho našel ve fotobance. Přesně tak. Ale ten virus se pak použil jako na spoustu jiných, jako prasečí chřipky. Takže ty si teďka tady můžeš normálně stáhnout fotku nějakého letadla a doplnit si svoje čáry, jo, můžeš si zvětšit, zmenšit, obarvit, jo, jako je to jako na tobě, jo, vidíš tam dvě se krásně rozcházejí, vlnějí se, jo, je to prostě jako dobrý, jo, že vlastně těch fotek potom, který my dostaneme z toho internetu, tak jako hodně bude takhle udělaných, jo, a už se to jako těžko pozná, pozná se to, když to budete jako řešit, ale jako těch fotek bude jako hrozně moc jako opravdu, řekněme, tenhle typ odpadu, jo, nebude to znamenat žádnou skutečnost, jo. A já třeba upřímně řečeno nechápu, a ještě se k tomu dostaneme, proč třeba Česká televize nemá jako, nebo no, Česká televize nemá vyfocený jako svoje fotky. A z toho je z fotobanky, ale to ještě uvidíme. A tady pak máme, to je taky na klíčové slovo, chemtrails fotobanky, jo, takže to je jenom tak jako pro zajímavost, jo, že ono to bude pak rovnou fungovat na slovo UFO, na areál 51, 11. září a všechny tyhle ty věci. A je to takový, že to je rovnou připravený pro někoho, kdo chce říct, že tyhle ty věci se všechny nějak jako spojujou. Jo? A za mě se třeba jako moc jako nespojujou třeba. Jo, ale to je asi tvé téma, jestli se chemtrail spojuje s ufonama, který mají tu, ne, tu čočku. Já, ty mám nejradši, ty jsou... Jo, myslíš, ty, co mají jako tu prusklenou kabinu? Tyhle ty, jo, protože mě asi pamatuju, že to bylo v Bobu a Bobkovi třeba. Jo. A v těchhle těch pohádkách tenhle ten typ. Ale jak, a pak to bylo v nějakých jako amerických filmech takhle, jinak vlastně si moc jako... Já vím, že Jung měl nějaký obrázky, ale tam ta kabina byla ocelová, nebo nějaká vlastně kovová. Jako kovová. A jinak ta... Jakoby ani do snu se takováhle jako představené, jako ne to. Big Pharma tam je, to jsme měli minule vlastně, jo, takže že toto, jo, takže je vidět, že jako ty média s tím nějakým, nebo ta fotobanka s tím nějak jako pracuje, evidentně o takovýhle typ obrázku je zájem, proto tam je, jo, takže takže toto, posuneme se dál. Jo, takhle to pak vypadá, když si na fotobance dáte vyhledat chemtrails, jo, jako bez nějakého jiného slova, je to čistě chemtrails, takovýhle fotky si tam vlastně stáhnete, jo, už ani jako nepoznáte, co je jako reálný, co je jako od člověka, co je udělaný, jo, zároveň tam máte, co jsme si ukazovali, ty černý, jako, jo, a já, když jsem to jako proklikal, jako mi to přišlo úžasný, já jsem vůbec jako netušil, ale zároveň třeba tam dohledáte, když chcete video rakety, tak jsou tam normálně připravený prostě gify do videa, že si uděláte, že od někať vylítávají rakety. Takový jako zajímavý, jo. A opravdu to je udělaný, podle mě to třeba nějaký ty média používají, jo, že nemají zrovna záběry z Izraele na to, na nějakou situaci, tak to jako takhle vygenerují, jo. Vyfotěj si. Jo, takhle to jo, myslíš. No. Nebo ne z Izraela, ale třeba budou mít jako, chtějí mít nějaký záběr třeba z nějaký fronty. Jinými slovy, takže nejenom, že AI to je příliš jako velký dílo na komáre, ale prostě se stáhnete si z databanky jako start nějaký rakety nebo raketový střely a vložíte si ho do nějakého záběru, jo. No a už je to jako připravený, tak jako ty chemtrails podle mě tam budou i rozpohybovaný, já jsem to jenom jako nehledal. Jasně. Jo? Zajímavý tadyhle ten obrázek je v kontextu toho, že jsem tady dal i hledat, a takhle to vypadá, když jsem hledal Agent Orange. Jo? Takže vy, když chcete hledat Agent Orange, tak tady opravdu je jediná, řekněme, jako fotka, která na první pohled s tím souvisí, ale jinak vlastně o tu fotku už jako není zájem, jo. Chci tím jenom ukázat, že to nějakým způsobem jako upadá v zapomnění, jako není to jako tematizovaný a tímž to pádem pravděpodobně i tato
řekněme, ani ne to konspirační teorie, ale vlastně jako realita jako zmizí. A je to takový vlastně jako hrozně zvláštní, a když to vrátíme, jo, proč to téma je vlastně takhle boostovaný, bych řekl. Mm-hmm. Jo, že jako, že máš pocit, že je mu věnováno jako nějaká zvláštní pozornost, která... Tak lidi, kteří se opravdu z mýho pohledu o to zajímají, třeba jako ty, nebo nějaký posluchači, tak věřím, že sbírají fotografie, které jsou autentické, nebo sdílejí fotografie, které oni sami udělali, ale na druhou stranu, když o tom píšou média, tak tady mají nekonečné množství neúplně reálných fotografií a vlastně používají se jako ten, jak se tomu říká, no, že to ilustrační fotografie. Ilustrační fotografie, oni řeknou, a že to je jako důkaz toho, že to je švindl. Přesně tak, jo. Je to vlastně jako z mýho pohledu jako zajímavý. Já to vnímám jako, že to je boostovaný, jo. Obzvlášť ve chvíli, kdy si vlastně ještě můžete ten obrázek a ten kouř tam k tomu sám jako vytvořit. Jo. Takže tady vlastně vzniká jako továrna na generování neautentických fotek chemtrails. Jo. A vlastně celou tu věc to nějakým způsobem jako... Dehonestuje? Stráží? Jako dehonestuje, ale i jako degraduje v tom, že jako my v tom jako pak nerozlišíme ty pravý obrázky. Třeba. Asi příměr by mohl být, aby to diváci i chápali, jako na co narážíme, je, že teoreticky můžu říct, já mám třeba 2-3 fotografie skutečných mimozemšťanů. Jo? Ale vlezu do fotobanky a řeknu, najdi mi fotky mimozemšťanů. Tam najdu 1000 fotografií. Jasně. Ale jo, třeba i ty moje 3, ale vlastně ten zbytek prostě bude evidentní, že to je AI, nebo že to je nějakým způsobem našvindlovaný, jo, nakreslený. Jo. Jo, já tomu říkám utopit pravdu ve spoustě bordelu. Je to jeden ze způsobů, jak řešit problém. Je to jedna z věcí, jo, je to otázka, jestli to je utopení pravdy, ale je to rozhodně nějaké jako rozmělňování celé té situace. Ale ono zajímavé na tom vlastně, že my, když se jako posuneme dál, tady máme teda ten agent Orange, tak uvidíme pár takových jako speciálních věcí. Tohle to je opravdový pokus, jsem se tě na to měl zeptat, abych pak udělal chytrýho. Tak se mě zeptej. Co si myslíš, že to je? No, co si myslíš, že to je? No, to jo. No, já si myslím, že to je právě to, co to je, jo. Že někdo zkouší práškovat. Jo. Je to tak, jo. Tadyhle, co tam vidím? Jodid sodný, chlorid sodný, chlorid draslíku, jestli to... Jo. A je to opravdu za účelem toho, aby se vypršely mraky. Jo, jako opravdu se to zkouší. Je to, tady píšu z roku 2017 a má to být experiment, který není nějak jako velkýho rozsahu a vlastně ty výsledky píšou, že jsou takový jako relativní. Jo, ale evidentně se to nějakým způsobem jako dělá a je to jako, je to v Indii, je to jako přiznaný. Jo, a tam já předpokládám, že jejich motivace byla, aby to vypršelo dřív, než to odejde ten mrak, jako to celý. Akorát tam prostě budou nějaký látky navíc a pak je otázka, což je vlastně další zajímavá věc. Jo. Vy vlastně, když jste 1000 metrů nad zemí, tak tam se vůbec neřeší nějaký koncentrace nějakých látek, jo. Takže vy tam můžete házet, co chcete ve finále. Jo, že nejsou na to žádný normy, jo. Přesně tak. Když se řeší normy, tak se řeší do 1000 metrů. Takže tak. No a tady je vyvrácený... Bylo to tam jenom nastrčený na plíšku. Vidíš to tady? Není to tam opravdu. Jo. Já to jsem tam našel, to jsem sem dal jenom pro srandu. Jasně. Taková blbost. No a tady další věc, aby jsme přinesli. Takhle, tohle to je z Airshow a je to opravdu letadlo na testování zátěže. Mají to být nějaký kapalinový nádrže, kde se může přelejvat kapalina. Já vnímám, že tenhle obrázek byl hodně používaný. Jo. Jakože jsou to ty nádrže pro to letadlo. Já se přiznám, že třeba já bych jako neviděl žádný důvod, proč by to mělo vypadat takhle, jo, když by to bylo nějaký nákladní letadlo na nějakou látku, bude podle mě vypadat úplně jinak a
pravděpodobně spíš to bude, dostaneme se k tomu, bude to řešený úplně jinak. Jo, tadyhle mi přijde, že je velký plejtvání prostoru a používá se tam nějaká jako zvláštní jako technologie. Tady je vidět, že je hodně nějakých jako měřáků a jo, když to říkáš tak, tak mi to dává vlastně smysl, protože to civilní letadlo, ve kterém máš v místě, kde by potenciálně seděli cestující, tak vlastně jsou nějaký nádrže, které můžou fungovat jako balastní nádrže. To znamená, testuje se zatížení a rozložení váhy. Ještě vlastně vůbec nevíme, co v těch nádržích jako je. Tam třeba můžou být, já fakt jako netuším, jo, že to bude ještě rozdělený na nějaký zóny a oni se tam budou s tím jako kmitat, cukat, přelejvat zleva doprava. Co se stane, když všichni přeběhnou k levýmu okýnku, nebo já nevím, jo, jako si s tím tak jako budou hrát a budou něco měřit. Tak, co tam máme dál? Pak tady máme tenhle článek, že jo? Ten je velmi aktuální, ten jste mohli zaznamenat 7.4., to znamená, to je před, zhruba před týdnem. Nevím, kolikátý je. Ale jo, je to jako hodně čerstvý. Líbí se mi na tom článku, že nesklamal. Jo, tadyhle vidíme, že je Spixbay, takže jo, Česká televize nebo ČT24 nemá vlastního fotografa, který by vyfotil jedno letadlo prostě a musí ho koupit Spixbay. Mě to jako fascinuje, jo, přitom jako natočili seriál, z kterého jako bolí mozek, jo, ale nemají na fotku. Jo, to je prostě jako nerozumím tomu. Jo. Přiznávají tady vlastně, že to je jako převzatý, je to tady jako napsaný. Jenom tady. Jo, takže to. CNBC, takže to. To znamená, není to ani autorský článek. No. Zajímavý na tom článku mimo jiný je to, že vlastně on tam i přiznává, že si nezakázali chemtrails. Že vlastně v tom zákoně není vůbec nic jako o chemtrails, ale ten zákon je o tom, že se zakazuje ovlivňování teploty počasí a intenzity slunečního světla. Mm-hmm. O tom ten zákon vlastně je. A je to zvláštní, když my tady vlastně ani nevíme, jestli ten článek, on by mohl mít třeba napsaný, že jestli to jako třeba ten pan Tomáš myslel jako komentář, nebo jako satiru, nebo jo, jako co to je, jo, jestli, protože vlastně je to takový jako hrozně zvláštní, když rovnou v tom nadpisu je něco opačného i od České televize, než je a než jako v tom článku. Je tam rozebraný, co je chemtrails, že to je blbost, a pak je tam napsaný, že teda to vlastně vůbec není o chemtrails. Tak je to jako dobrý. Tak co by to znamenalo? Jakože behaviorální programování? Nebo? Já si myslím, že prostě to tam nějaký editor takhle jako napsal, protože si přečet někde na nějakém webu o marketingu, že se tak má dělat. Jo? Ale jako je to zajímavý v tom, že třeba já bych jako těch 135 korun jako posílal radši ve chvíli, kdy by třeba tohle nedělali a bylo by to jako hezčí. Jo? Jasně. Druhá věc je, že kdyby tam nebylo napsané to chemtrails, tak si to možná nevšimneme. Jo? Nebo to vlastně jo. Jako, jo, byl by to napsaný článek, jako bylo by tam americký stát Tennessee zakázal. Ovlivňování počasí. Ovlivňování počasí, jo. A to já jsem třeba nehledal, já jsem všechno, co jsem hledal, jak jsem hledal. Tak je pravda, že jako z hlediska klíčových slov, kdyby napsal zakázal ovlivňování počasí, tak asi to nikoho nějak jako nebude šokovat. A když napíše zakázal chemtrails, tak protože to je jako citlivé téma, tak lidi na to reagují. Je to tak, jo. A je vlastně zajímavý. Ale když to napíše Česká televize. Že oni se tam vlastně rozepisují a ten článek vlastně a i ten následný článek, na který to odkazuje, tak se rozepisují o tom, že problém vlastně je v tom, že my tady máme nějakou klimatickou krizi. Klimatická krize je problém CO2, kterýho je moc, je v atmosféře a ten zachytává vlastně teplo. Jo? Ale zajímavý je teda, že se tam zároveň rozepisují o tom, že
letadlo teda vlastně vypouští oxid siřičité, oxidy dusíku a ty oxidy síry různý, nejenom oxid siřičité. Jasně. Jo? Na těchto těch látkách je fajn to, že jsou jako obě jedovatý a obě neviditelný. Jo? Takže a to je právě, to se vracíme k tomu, že z mýho pohledu, kdyby se něco jako chemtrails opravdu dělo, tak se to bude dít tak, že to nevidíme. Pravděpodobně. Jo, protože my vlastně ten bordel, ten oxid siřičitej prostě nevidíme vůbec. Jo, ten prostě se rozptýlí, pravděpodobně bude pomalu padat, bude tam mít hrozný vliv, jaký jsou kde větry, jo, jaká je vlhkost, jo, všechno možný, takže rozhodně nespadne v ten moment tam, kde byl vypuštěný, ale prostě někde spadne. A je to pak jako hrozně těžký, že jo. No a tadyhle ten článek, když si najdete, tak je vlastně o tom, že Bílej dům, aby taky to je solidní konspirační teorie, protože se to jmenuje Bílej dům, jo. Ale to je jedno. Ale vlastně vydal vlastně jako zprávu o tom, že chce proti tomu bojovat a že chce, aby se to řešilo tak, že se bude sluneční záření vlastně odrážet, jo? Že budeme dělat to, aby se země víc jako byla lesklejší, zjednodušeně, aby mraky byly lesklejší, aby se to jako neodráželo. Jo, a máme tady nějakých jako několik postupů od toho, že země má být jako opravdu mraky víc odrážet, až po to, že tohleto je zajímavý v tom, že se má automaticky teda tam ten oxid siřičitej rozpouštět. Tady ta trojka to je, že to, co vlastně jsou spaliny z letadla, tak to se opravdu bude používat pro to, aby se, nebo se to má studovat takhle, ne používat. No a pak je tady vyloženě, že se má poslat do vesmíru kilometrová čočka, která nějak jako bude fungovat jako takhle na protiohřevu. Takže co z toho vlastně jako celého plyne, no, jako vrátíme se tady jakoby k dotazům. První řádek jako zatím vynecháme a můžeme se jako odpovídat, no, co je technicky možný něco rozprašovat nad hlavou? Já si myslím, že se ukázal jako, velmi, velmi jednoznačně, jako, že ano. Já to, jako si myslím, že se to jako dělo. Dělo se to vojensky, evidentně ve velkým měřítku, musely toho být prostě hektotuny. Určitě se dá někde zjistit, kolik toho jako naházeli, ale vlastně tím zasypali půlku státu vlastně. Jo, tak jako konec konců i u nás existuje tradice jako práškovacích letadel, že jo? Přesně tak. Jo, nevím, jestli se to do dneška používá, ale rozhodně já se to pamatuju z dětství ještě. Jo? Já si myslím, že na nějakých blbě přístupných místech jako se to používat bude, ale dneska tím, jak se povedly ty pole vyvorat do takových krásných, rovných placatých kostiček, tak jezdí takový to auto s těma hrozně velikýma kolama a hrozně dlouhýma těma ručičkama, nepotřebuješ práčkovací letadlo, jo, a dělá se to vlastně ze země, ale o to vlastně jako ani nejde, jo. Mně právě přijde třeba zajímavý ten Vietnam v tom, že jsme se jako ukázali, že opravdu tady existuje jako někdo, kde je to ochotný realizovat a opravdu ve obrovském měřítku a je to možný, no. Nikdo ho jako nezastaví, i když prostě to je jako ty herbicidy, jako já si představte, že by někdo hodil byť jeden jako tunový barel nad Prahu, jo, co by z toho dneska byl za pověk a kluci z Ameriky měli podezření, že to můžou házet na děti, jo, jako úplně v pohodě. Jo, takže jako to. Takže takhle asi jako k těm otázkám. No. Třetí otázka, každá čára na nebi je zákerná chemie? Jako rozhodně ne, prostě kondenzační čáry jako existují, ale jako neznamená to, že tam nějaký jako minimálně to, co jde z těch letadel, tak tam prostě se jako rozhazuje, děje se to a děje se to naprosto běžně. No. Já si jako nemyslím, že to je nějaký jako velký záměr, jako tohleto, ale jako spíš k té otázce, ne, každá čára jako na nebi není jako zlá a zákerná. Jo? Nicméně dovolím si poznamenat, že když se podíváte na Flyradar, tu aplikaci, která asi jako docela populární,
a to je aplikace, kterou je na mobilu nebo na počítači. A tam jsou veškerý, myslím, že civilní lety na planetě Zemi. A když se podíváte na oblast Evropy a prostě tak zjistíte, že tam je taková hustota provozu, který běžně jako nevidíte, protože jsou mraky nebo že to je, protože se lítá v 10 kilometrech, tak si toho člověk nevšimne. To znamená, je tam taková hustota provozu, že z mýho pohledu, i kdyby jako a priori jsme řekli, že opravdu žádný chemikálie tam nepřidávají, žádný jako přidaný ty, tak už jenom to, že vlastně tam je to znečištění jako ze spalovacích motorů, který ty letadla používají, tak by přišlo spíš divný, kdyby to nemělo nějaký vliv. Jo. Jenom prostě stejně jako se bavíme o tom, že auta ovlivňují životní prostředí a nepochybně do nějaké míry ano, jo, tak prostě letadla, lodě a tohle to všechno vytváří prostě taky nějaký znečištění. Jasně. Jo, aha, to jako bez sporu, já si myslím, že to ani jako nikdo neříká, že to tak není, jenom to tak jako se radši jako nechává bejt. Mm-hmm. Fakt je zase ten, že když se podíváš na ten flight radar, tak ono, když se tam jako na té mapce ukáže to letadílko, jak to vypadá, když si to zmenšíš tu mapu, jak kdyby prostě permanentně jako ty letadla lítaly, ale oni jsou mezi nimi jako veliký rozestupy a jako jo, těch jasný. Srážek se jako moc neděje, jo, když se podívá člověk na ten, a ono, když se podíváš na námořní radar, to máš pocit, že nemůžeš projet oceánem, aniž bys nenarazil na loď. Jo, pořád jako někde něco plave, a jenom jako koukám. Jo. A já jsem jako, a zajímavý je, že takhle jako můžeš jako dohledat, že stejně jak je flight radar, tak je i radar, jako třeba můžeš koukat na tankery a dokonce je tam vidět jako odkaď pod jakou vlajkou, podle toho, co si zaplatíš, tak i, já vím, že jsme to řešili s kamarádem, když se řešilo, jestli odebíráme ropu z Ruska nebo ne. Mm-hmm. Tak on byl zklamaný, protože důsledně zjistil, že prostě jako i z veřejných informací můžeš jako zjistit, že jako to, že asi jo, no. Ale jo, jako a to bylo v té době, kdy se to jako nesměl říkat. A to jedno. Ale tak prostě jinými slovy jenom konstatujeme, no. Že kdybyste v tom neměli jasno, jak si to můžete prostě zjistit. No. Jo, další otázka číslo 4. Přál by si někdo něco takového jako realizovat? No tak a teď jsme viděli na tom Orange případu, že byli takový lidi. Jako na tom Orange případu vidíme, že jako se to jako někomu hrozně jako líbilo, dělal to docela dlouho, to je bod číslo 1. Já i věřím, že v takovémhle měřítku by to dneska jako nebylo úplně jako realizovatelné nebo horko těžko, ale vidíme v tom měřítku toho posledního článku, který jsme měli tady, že nějaký jako že ta americká vláda vyloženě tak, že něco takového chce dělat. Zajímavý teda je v tom článku, že Unie to dělat nechce, že chce jenom jako podpořit penězi ten výzkum vlastně. A když se pak jako člověk rozkliká na další a další ty články, tak vlastně celý zjistí to, že se přemýšlí nad tím, jestli teda házet lidem ten oxid siřičitej nad hlavu udělá menší škodu, než tu škodu, kterou dělá to jako globální oteplování. Mm-hmm. To je vlastně ta otázka. Jo? Protože my přece víme, že to globální oteplování udělá a teď jako dvojtečka. Jo? Teď si můžeš představit cokoliv. Jo? A bylo by jako docela zajímavý jako třeba jako globální oteplování jako baví jenom, jak je o tom jako komunikovaný. Ti řeknu jenom takový to. Vlastně už jenom tím, že se tomu říká jako oteplování, tak to ukazuje. A pak výsledek je, že se Země oteplí o 1,5 stupně Celsia. Tak já mám jako mírný podezření, že ten, kdo tuhle tu větu psal, tak netuší, jaký je rozdíl mezi teplotou a teplem. Hmm. Jo? A nechci nikoho jako zkoušet, ale jsou to dvě věci. Jo? Teplo je vlastně nakumulovaná energie v džaulech a teplota je, že máte 37,5 stupně Celsia. A jsou to vlastně dvě různé věci. Jo? A takhle jako mají společný jako základ. Jo? Takže to je jediné, co je vlastně jako spojuje, jinak prakticky jako fyzika je jako neumí prolnout. A samozřejmě, jako, že jsou na sebe navázaný. Jo? Že čím teplejší bude nějaký předmět, jasně, tím v něm pravděpodobně bude nakumulovaný jo, víc tepla. Ale je pak vlastně zajímavý, že my jsme teďka tady, máme třeba duben, je duben? Je, jsou tady měsíců. A
vlastně naměříme vysokou teplotu, ale my vlastně vůbec jako v tuhletu chvíli neumíme říct, jak se nám to propíše do toho nakumulovaného tepla v té zemi. Jo, ono to není jako lineární věc, ono to tak jako vypadá a prakticky to tak by vlastně vůbec jako nemusí. My vůbec jako netušíme, jestli, nebo věřím, že to někdo nějak jako měří, jo, ale jestli nad severním pólem není protržená nějaká díra z vesmíru, kterou jde hrozná zima sem. Jako, jo, teď jsem řekl jako něco absurdního, jo, ale těch vlivů je vlastně jako hrozně moc a my je vlastně jako vůbec jako neumíme dohlídnout. Určitě nějaká změna je už jenom tím, že jako dneska bylo takhle teplo třeba. No byla taková teplota vlastně, jo, ale jako... Otázka je, jaký to má jako praktický dopad a jestli jako my nevíme, jestli zítra nebude mrznout. Jo? Jako fakticky. Asi spíš nebude, jo? Ale je to, z mýho pohledu je to veliká otázka a já jsem vůbec jako překvapený, že někdo vymýšlí to, že teda tohleto zastavíme tím, že tady budeme házet tu síru, jo? Protože mně přijde, že třeba když se v Praze oteplí v průměru o 1,5 stupně Celsia, tak jako nebude to pohodlný. Jo, nebude, určitě ne. Určitě se spousta věcí změní, ale otázka je, jestli pak chce člověk jako žít v tom bordelu, jako, aby jsme to tím vyřešili. Já jako, jo, je to vlastně jako hrozně zajímavý, jo, že se to vůbec se jako to... Já kladu vlastně podobné otázky, jo, protože jako zajímavý jsem o sobě, už jako otevřeně někdo řekne, my na vás budeme něco sypat, aby jsme snížili teplotu. Jo? Jestli to v Americe prezident nebo kdo kýhověda řekl, wow, je to pokrok, protože ještě před, já nevím, několika měsíci, jako to bylo něco, co by bylo naprosto bizarní. Stejně jako co s těma mimozemštěma nama v roce 2017. Tam prostě byl moment, kdy někdo řekl do televize, ano, my máme nějaký důkazy o tom, že tady něco je, a od toho momentu to začalo být jako zajímavé, jako seriózní téma, takže jestli je to až takhle a jestli už jako se o tom dá otevřeně bavit, tak to považuji za úspěch, ale kladu si stejnou otázku, jako je řešením to, že budeme sypat na popel, jako sypat si popel na hlavu zjednodušeně a jako řešit, to neřeší ten problém. A osobně, jako ještě navíc, já v tom vidím to, co jsem už několikrát slyšel a předávám to dál, že vlastně nedochází ke globálnímu oteplování planety Zemi nějako samo o sobě. Ale ono dochází ke globálnímu oteplování v rámci celé sluneční soustavy. Jo? Jsou prostě, když budete zkoumat chování počasí na třeba na Marsu nebo těch dalších planetách, jako Venuše a tak, tak prostě zjistíte, že tam dochází k nějakým změnám vlivem tepla. To se měří, protože to neustále sleduje. Jo. A to nikdo, jako média to neřeknou, jo. Prostě pohybujeme se v rámci... A co to někde říkají? Tak když to někdo, pokud to někdo někde slyšel, viděl, tak mi to napište do komentářů. Tohle je třeba podle mě zajímavý, ale já pes jako na tom vnímám, jakož to je pro toho jako jednotlivce tak nepojmutelný. No, jako, tak to jo, dobře. Jo, jakože... Ale víš co, o to víc souzním s tím, že to je prostě bizár. Hele, ale mě k tomu napadá ještě jako jedna věc. Mě fascinuje totiž, a on o tom třeba píše Eliade, a je to v nějakých těch dějinách toho, jak se to jmenuje, dějiny náboženského myšlení, já nevím, v kterém to je dílu, ono to má 4 díly. A pak zároveň ještě ta kratoučká knížka jmenuje se Mýtus o věčném návratu. A on tam vlastně hodně řeší, že jak si jako dost pravidelně existují nějaké typy apokalyptických jako sekt, církví nebo institucí. A řekl bych, že když by třeba ty knihy psal za 200 let, takže třeba tohle bude jako jedna z těch apokalyptických jako církví. Jo? A je to takový, že taky jako se snažili, ono konec konců i husiti jako nosili na kopec zlato, jo? Nebo jako některý z nich. Jo, a jako je to celkem běžný. Jo? A takovýchhle
vlastně náboženských skupin, který pořád jako vyhlížejí tu finální apokalypsu, aby oni byli jako vlastně očištěni, je jako hrozně moc a mě třeba tato situace to jako připomíná. Jo? A já třeba celkem i věřím třeba, že města takového toho typu, ty podzemní, tak oni vlastně jako těžko říct, jak moc velký měli účel. Jo? Na jednu stranu mohli přijít obři mimozemštěni a vykutat je tady jako s respektem, ale na druhou stranu to mohli opravdu udělat jako ty lidi, aby se zachránili, protože předpokládali nějakou katastrofu, která ale nemusela přijít. Mm-hmm. Prostě jo, my budeme teďka házet, jo, Ivo Lukačevič si staví bunkr, nebo Mark Zuckerberg, jo, někdo bude házet oxid siřičitý do atmosféry a bude čekat jako ten konec světa, ale on třeba nepřijde, já nevím. No tak doufejme, jako, že to ne, já si myslím, jinak. Že, hele, já si myslím, že vlastně když čím víc o tom přemýšlím, tak my se jako nebavíme o tom, jestli tady přežije lidstvo nebo nepřežije, ale jako v jakém komfortu, jo? Jestli u toho budeme pít mojito nebo prostě se budeme muset trošku hejbat. Jo? To prostě a jestli se u toho hejbání třeba jako dohodneme. To mě ani nepřijde, že problém je, že bychom jako měli málo místa, nebo že by nebylo jo, co jíst, nebo něco takového. My spíš máme problém, jestli jako už jsme si nakreslili ty hranice, různě ty čáry a tyhle ty věci. A teď se jako vlastně jako ty výše postavení jako hádají o to, kdo kde může vlastně být. Jo, a takový věc, jo. Takže tak. No, posuneme se k dalším dotazům. Jo. Měli jsme, jestli by si to teda někdo přál realizovat, tak asi jo, no. Musí být chemie ve vzduchu viditelná, tak víme, že prostě ne. Jako může jí tam být spousta věcí, prostě není vidět a já bych si spíš jako typ, že zajímavější jsou ty věci, které nejsou vidět, než ty, co jsou vidět, jako. Druhá stránka je, že i když pak třeba tu fotku, jak jsme viděli toho benzínu, on čím díl bude v té atmosféře, tím spíš nebude vidět. On bude vidět ve chvíli, kde je to ten samotný benzín, ale jakmile se vlastně rozkapenkuje do té atmosféry, tak prostě taky zmizí tomu oku. No, další otázka, jestli se tím někdo jako zabývá, no, tak jako zabývá, no, evidentně, jo. Tady a je to všude, no. Mám hezkou vzpomínku, hezkou v uvozovkách. Můžete si to najít na stránkách suvenir.cz a je tam článek o jisté paní z Akademie věd České republiky, která byla v jednom pořadu České televize a byla dotázána na chemtrails, jestli to je jako reálný. Tak samozřejmě řekla, že nic takového není. Nicméně v další větě se jí, nebo v další momentě se jí zeptali, jestli někdo někdy uvažoval a experimentoval s ovlivňováním počasí. Tak ona řekla, no tak prohlásila něco v tom smyslu, no samozřejmě, že nad Evropou se provádí experimenty s ovlivňováním počasí a vyjmenovala metody, kterými se to dělá. Jo? Jedno je to, že se něco práškuje, další, že se vystřílejí nějaký projektily z děla do atmosféry, a využívá se princip rázové vlny a prostě a nějaký další věci, jo, prostě akusticky se to dá dělat. Těch prostě postupů je několik, jo, včetně toho, že existuje postup na ovládání počasí pomocí radiových vln, jo. Potom je celý problém HARPu, jo, když oni řeknou, ne, že nikdy v životě to s tím nesouviselo, ale prostě je, teď nebudu se dohadovat, jestli HARP na to slouží nebo neslouží, že jenom říkám, že prostě ovlivňovat počasí pomocí mikrovln, to je jako jeden z pokusů, který Akademie věd České republiky přiznala, že to je možný. Jo, ale ono podle mě bude problém jak s tím stříbrem, že jo, tím jodidem stříbrem, nebo co to bylo, tak ono to jako nějakým způsobem bude fungovat, ale ta účinnost bude jako hodně relativní. Jo? Je to vlastně čistě o tom, že ty pokusy dost často vedou k tomu, že se snaží, když už někde existuje mrak nebo nějaká větší jako vlhkost, tak srážet ty kapenky vody k sobě, aby začalo pršení. Jo? A vlastně je to takový, jako, že, jo, že já bych v tomhle tom byl jako řekněme
jako relativista toho celého. Já si myslím, že třeba když bych jako chtěl nějakým způsobem dostat nějakou látku do nějakého člověka, tak o tom jsme měli celý minulý video. Jo? Já neříkám, že to byla ta situace, ale vlastně jako ukázalo se, že to je daleko jako měřitelnější a efektivnější, než sypat někde něco jako nad lesem. Jo? No nakonec ty Američani toho museli jako nasypat, ale hrozný kvanta. Jo? Nebylo to, jo, tam jako to byly narvaný jako nákladní, nebo ty, já nevím, co to bylo ani za letadlo, ale byly to prostě narvaný letadla tou látkou a vsypali to tam jako jedno za druhým a ještě vedle sebe. A je tam vidět i v těch mapách jako ty průlety a takový, jo, jakože dají se najít jako detailní mapy, že to jako nebylo samo sebou a nakonec, podle mě dneska, když tam, jo, co jsem o tom posledního čet, přijedete, tak sice jakoby jsou tam místa, kde ty zvířata, ty rostliny mají jako že menší diverzitu třeba, jo, ale už se to tam nějakým způsobem jako pomalu vrací, oni s tím taky asi nějak jako pracují, takže, jasně, že toto, jo. Takže to není nic, co je jako na věky, no. Takže tady ještě zmíním zajímavost. Zaznamenali jsme jistě, že na nás něco padalo. Oni v mainstream prohlásili, že to je saharský písek. Ale už se mi z několika zdrojů vrátila informace, že jistí nedůvěřiví lidé vzali saharský písek a podrobili ho jednoduché zkoušce magnetem a byli velmi překvapeni, že saharský písek je magnetický. Což zase konspirátory vedlo k tomu, že říkali, a to bude určitě nějaká zase chemtrailovina, jo? Já se na to radši napiju. Ty se na to určitě napij. Jo, takže... Poslouchám. Takže jenom... Já ti k tomu pak něco řeknu, schválně. To jsem na to velmi zvědavý. Takže jenom jako dávám úvahu, že něco někdo na nás sype, a otázka je, odkud se to bere. Jo, a jestli to je cílené, nebo jestli to je náhodilé, jestli to je opravdu nějaká chemikálie, protože zase mohl bych odkázat, a mám to myslím, že i na stránkách svn.cz články, které se jako zabývají nebo odvolávají na lidi z akademické půdy, kteří jaksi přeběhli na druhou stranu a říkají, ano, my jsme provedli rozbory půdy po dešti a zjistili jsme, že ten déšť jako obsahuje chemikálie a teď samozřejmě my jako nemáme čistý životní prostředí, jo? A bavili jsme se o tom, že tam ty letadla lítají a sypou tam bordel, jo? Jo? Takže jako teď jako nechci jako generalizovat, je to tohle nebo je to tohle, jo? Ale jen prostě poukazuju na to, že něco tady je a že nemáme k tomu zase jako dost relevantní data. Asi tak, jako když jsme se bavili o covidu a říkali jsme tak, jako říkají ty čísla ze statistiky, je to červený nebo modrý, jo? A vlastně nevíš, jo? Bojím něco říct. Hele, mně přijde v tomhleto, taky bych to jako relativizoval, na světě je hrozně moc pláží, který prostě mají v sobě látky, které jsou ferromagnetické. Je jich hrozně moc. Jo? U Černého moře 100-kilometrová taková pláž, kde prostě když pojíš s magnetem, tak si odneseš prostě na tom jako nalepený ten písek. Jo. To jsem nevěděl. No, je to, jako není to úplně jako nějak vzácná věc a samozřejmě, že pak, když takovýhle písek přiletí do střední Evropy, tak může vyvolat jakoby poprask. A já bych v tomhle tom byl jako opravdu klidnej, protože ty písky buď teda opravdu jako pak jako přelítává, ale jako úplně neuvěřitelný kvantum letadel, který vozí jako stovky tun jako nějakého takového písku a házejí to tady, jo, aby udělali tu koncentraci. Já jsem třeba viděl nějaký video, jak to někdo sundává, většinou to bylo z auta třeba nebo něco takového, jo. A aby jako se dosáhlo tohodle toho, jo, aby se pokryl celý ten filtr té republiky třeba, kdyby to bylo jenom u nás tady, tak by toho muselo být jako obrovským jako to. A spíš bych jako si typoval, že opravdu jako někde jako ta jako ten ta atmosféra vzedmula ten písek, protože tam je prostě suchý, vysušený, neobsahuje kapenky vody a prostě si tak v pohodě letěl, vyletěl do té atmosféry a docela zajímavý je jako sledovat tu atmosféru třeba v tom, když
se to bojím říct, jako aby to nebylo osobní, ale když si pustíš třeba meteorologický balónek, on pak vidí, že ten balónek jako neletí jako rovně nahoru, jo, on si tam tak jako lítá, vrací se tam a zpátky, jo, a to stejný, čím vejš vyletí, tím víc ty nevíš, kam vlastně doletí. A no, vlastně ta atmosféra funguje, dá se připodobnit něco jako k deskám. Oni jsou to desky, které před sebe a je klidně možný, že v prvních 20 metrech vítá vítr doleva a ve 20 v 50 doprava a v 50 až 100 jako ze zhora dolů nebo ze severu na jich. Jo, takže je to takový, že jsou to, jako je klidně možný, že se tohle to stalo a je to celkem, bych řekl, jako z mého pohledu v pohodě. Ale jako samozřejmě, slyšel jsem i teorie, slyšeli jsme oba, že to spadlo z vesmíru třeba, nebo něco takového. Taky. Já nevím, no, ještě jako z vesmíru, aby někdo tam prostě přijel. Já nevím, prostě. Jako, bylo by... A takhle u tohohle toho je třeba blbý, nevím, jestli na to existuje nějaká metoda, jo? Jak to porovnat, ale ono tím, že... Ty nabereš na Sahaře hrst toho písku, porovnáš to s tím, co tady smeteš, tak vlastně jako k tomu znečištění docházelo už od té chvíle, kdy se to odlepilo vlastně od té Sahary až po sem, až po to, jak ty máš vlastně čistý to auto, jo. Takže tam jako se to těžko nějak jako potvrzuje. Jo, ale já se přiznám, že mě to nějak jako nezneklidnilo, obzvlášť když vím, že takovýhle písky opravdu jako existují a jich jako hrozně moc a oni snad se tím léčí reuma nebo něco takového, jo. Takže jako, že to je jako lázeňský, jo, takže to je jako, že to... Že by dokonce to bylo až tak, no, takový, ale příhodný. No, takže bych jako byl v tomhletom klidný, jo, a respektuju, že mě označíte za ilumináta, za to, co říkám, no. To se prostě nedá nic dělat, jako. Jo, já bych, ono totiž jako za vším zas vidět něco, jako... Zatím přiznám, že třeba bych si toho ani nevšiml, kdyby jsem neviděl tolik videí někde. Jakože se to tak vlastně jako vzedmulo, tak já jsem třeba nebyl na místě, kde toho bylo tolik. Jo? A já jsem dokonce i jako poctivě pak šel k autu. A chtěl jsem si taky jako... Uzmout. Nabrat a já jsem nic nenabral. No. Jsem prostě byl v nějakém... Jako na blbém místě. Nezasaženém místě, jo? Takže jako to... No. Ale zase vrátím to i k té myšlence fotobanky, respektive vlastně jakési pozornosti, no. Protože jako, co se děje, jo? Někdo vytvoří vlastně pozornost tím, že tady napíše článek o tom, že ve státě Tennessee zakážou zalik chemtrails. No, jo, je to takový ten článek, na který všichni jako prostě budou reagovat. V kontextu toho, že někdo vydal předtím článek o tom, že tady je prostě něco na sprášku, což zase souvisí s chemtrails. A tak jako si můžeme říkat, můžeme spekulovat, jako jestli někdo má zájem na tom, aby to téma bylo jako propíraný, anebo jenom to prostě shoda okolností. A já tohle to jako nedovedu posoudit fakty, že prostě někdo to jako z té kaboty uzmul, jako a nějak to tam jako měl nějak ve velkém množství a to podle mě musí mít hrozný štěstí. Jo, jakože toto, ale na druhou stranu si myslím, že rozhodně médiama probíhají jenom ty věci, buď takový, který třeba jako ty redaktoři jako rozumí, ono, redaktor ti neudělá vlastně jako článek o něčem, jako o čem nic neví, o čem se jako nechce zabývat, třeba jo, nebo jo, na druhou stranu já nevěřím tomu, že redakce nemá nějakou, jako tu redakci, to jako ten plán toho, co bude, jo, jako a je to o tom, že buď zase, jo, a teď se nebavíme o naší, jo, ale všeobecně máte tady státy, kde je víc jako korupce, jo, kde je méně korupce, kde je víc korupce, bude jako asi snažší se korupčně dostat s čímkoliv do těch médií a zároveň to, jako tam dostat i chemtrails nebo něco takového. A já věřím, že i to může někdo tam jako takovýhle téma protáhnout korupčně vlastně. No, jo, takže v tomhle tom to je jako těžký, no. Ale a to už asi jako je závěrečný bod, jo. My jsme vlastně já si říkám, že možná no, asi jdeme do finále. Jdeme do finále. Tu první otázku, co to vlastně jako je chemtrails a proč to slovo vlastně jako existuje, proč je tady jako používaný. A vracíme se vlastně k tomu, co jsme řešili v tom minulém videu, jo. Z mýho pohledu je to slovo, který nějakým způsobem je jako vytvořený
Vrátím se k epistemické gymnastice. Jo, jako, je to takový jako kladivo pro toho člověka, který ví, jak se věci mají, na toho, kdo jako je potřeba ještě trošku dovzdělat. Jo. Protože ono vlastně jako to slovo samo o sobě nemá žádný jako z mýho pohledu jako lepší význam, protože my jsme si tady ukázali, že máme spousta letadel, který nějakým způsobem přepravují nějaký materiál a nějak ho vypouštějí za letů. A jedno, jestli je to zemědělský, vojenský, anebo nějaký přehlídkový letadlo, prostě se to jako děje. Zároveň letadla vypouštějí benzín a zároveň letadla určitě dělají kondenzační čáry a spousta jiných efektů. A my vlastně jako k čemu jako tenhle ten termín jako potřebujeme. Jo, že si myslím, že levá strana ho používá jako zbytečně, protože by ho vůbec jako nemusela používat. Mohla by to pojmenovat jako konkrétně, co konstruktivně. A pravá se ho drží kvůli tomu, aby se mohla tý levý smát, že tomu nerozumí vlastně. Velmi zjednodušeně. Jinak pro mě to slovo nemá jako žádný jako obsažný význam. Ale tak aspoň v tom kontextu, který já v tom vidím, je, že chemtrails je všechno, co souvisí s cíleným znečišťováním životního prostředí nebo cíleným práškováním naší atmosféry za účelem ovlivňování počasí, případně zdravího obyvatel této planety. Jo. Jo. Ale ono právě, ta pravá strana z mýho pohledu to nepoužívá takhle, ale ona ti tím říká velmi zjednodušeně to, co ty si myslíš, že na obloze je blbost. Hmm. Ona ti vůbec jako nemluví o tom, že je tam nějaké jako znečištění, ale ona vlastně, jo, to jsou ty, co věří chemtrails, takže to jsou ti, jasně, co věří tomu, že ta čára nebo něco na obloze se děje, ale vlastně tomu jako nerozumí. To takhle jako vlastně je to sdělení, jo, že je to opravdu jako používaný. Jinými slovy, nejde o to, jako co si o tom myslím, já, jako to, dejme tomu zastánce chemtrails, nebo vůbec jako tohle fenoménu, ale tím, že jsem označený, že jsem ten chemtrailista, tak je jasný, jako, co je to za magora. Třeba. Jo, který někdo to absolutně nechápe a nerozumí to. Používáme nedozdělaný. Jo, nedozdělaný. Jo, prostě nerozumí tomu, je nedozdělaný a v podstatě jako není třeba se o tom dál bavit, protože absolutně nepochopil podstatu věci. Jo. Tak. A já se třeba přiznám, že u tohohle toho konkrétního fenoménu a paradox a i u toho minulého tématu, co jsme se bavili o očkování, tak mně přijde, že každý, kdo do toho nějak jako vrtá a jako nenechá se nějakým způsobem odstrašit, tak je cenej minimálně v tom, že sleduje něco, čeho by si ti, co to chemtrails používají nějak jinak, vlastně vůbec jako nevšimli. Mm-hmm. Jenom je prostě škoda, že jako není nějak jako dodaná nějaká relevantnější a použitelnější metoda i pro toho lajka. Jo, jako aby to pak jako dávalo třeba jako lepší smysl trošku, jo, jako že toto, já nevím, jestli teda existuje nějaký web, kde se združují nějak jako odborníci přes tenhle fenomén? No, tak jako ty informace o tom třeba existuje. Já jsem bohužel tak jako do tohohle toho nešel. Ale bylo by to třeba zajímavý, protože věřím tomu, že i takovýhle typ informací může ukázat na něco, co se jakoby opravdu třeba děje. Ale nemusí to být u chemtrails, může to být u nějakého léku, může to být u něčeho jiného, u čehokoliv. Mm-hmm. A vlastně to nějaké opodstatnění má. Vlastně já si vážím toho, že se ten člověk jako nenechá i přesto, že z něj je dělaný to nedovzdělaný úvozovka, že se jako nenechá odradit, jo, protože z mýho pohledu já bych právě spíš od těch jako teda vzdělaných očekával nějakou, oni o tom hodně mluví, třeba o pokoře nebo o nějakých takovýchhle, tak jo, mají dojem, že mají ty ctnosti, ale jako já tu pokoru tam hledám, jako jo, ale je možný, že to neumím jí najít, jo, bych ji v sobě musel mít, abych věděl, jak to vypadá, jo, ale se říká teda, jo, ale jako jinak to nemůže v někom najít, jo. Že tam je takže zajímavé, určitě zajímavé to, že na jedné straně jsou ti, kteří velmi rádi používají slovo chemtrails ve smyslu, jako že vy jste blbci, nebo nedozdaj dělám, třeba bych se držel tvého příměru. Říkají blbci. Ale tak mě to nedozdělám, se mi přijde hezky. A na druhé straně jsou, dejme tomu, lidé, kteří třeba nemají jako povědomí třeba, že může být jako znečištění životního prostředí v důsledku toho, že vypouští palivo, ale současně narážejí na informační zdroje lidí, kteří
třeba pracovali v letectví a říkají, ale my jsme dělali pokusy s ovlivňováním počasím, anebo přijde člověk, který řekne, hele, tadyhle je patent, třeba z 50. let, kdy opravdu se uvažovalo že o tom a dělali se pokusy, armáda dělala pokusy na ovlivňování počasí jako v, jako v bojových podmínkách. Vis Orange, ale na základě toho prostě dělali další a další, že to tím neskončilo. Jo? Jo? A prostě lidi, kteří třeba z bývalého Sovětského svazu říkají, hele, my jsme prostě dostali Přišla tma. Přišla tma, ale oni to neviděli. Jako dělali jsme pokusy, dostali jsme nařízeno, že prostě na druhým náměstím nesmí pršet, protože tam bude přehlídka, že jo. Jo. Se dělal v Moskvě, ne? Se dělal v Moskvě. A nebo když byla nějaká, myslím, že ta čínská olympiáda poslední, nebo poslední olympiáda v Číně, tak tam rovnou říkali, že prostě ovlivňovali počasí, aby jim nepršelo nad tím stadionem. Jo. Tak jenom zase jako dodávám to, že na otázku, kterou jsi tam položil, jako má někdo zájem na ovlivňování počasí, a odpověď z mýho pohledu ano, má a jsou lidi a konec konců, a když bychom šli do přírodních národů, tak jako co dělal šaman? No, ovlivňoval počasí, jo. Dokonce. Jo, no, tak minimálně to měl v popisu práce, já neříkám, teď nechci posuzovat, jak moc byl úspěšný. Jo. Ale to je zajímavý, že na to jako narážíš, protože já mám připravenou prezentaci a ta bude i za dlouho, protože témat máme hodně. A bude taky jako o nějaké jako formě jako šamana, jaký on má vlastně jako vliv. Jo? A zajímalo by mě, jestli uměl ovlivnit počasí, ale uměl to asi ovlivnit víc, než si jako myslíme. Jo? A, ale tak to jenom tak. Jako tak to je hele, zajímavost. OK, ale hele, tak jo, tak já myslím, že to můžeme dneska klenout k závěru. Chemtrails, přátelé, napište nám do komentářů pod video, co si o tom myslíte. Pokud máte nějaký zajímavý zdroje, který bychom se měli jako třeba na to podívat, aby jsme se dovzdělali, tak klidně napište do komentářů pod videem. A o čem se budeme povídat příště? Příště se budeme bavit o tom, jak narážejí letadla do domu. Tak, na to jsem velmi zvědavý, aha, protože to je takový... Jak ty domy potom hnedka padají. Takový zajímavý fyzikální voříšek, jo? Je to zajímavý a je to 11. září a už to máme připravený, tak se těším. Tak jo, tak já moc děkuji za vaši pozornost. Pokud se vám dnešní video líbilo, tak dejte tlačítko odebírat, palec nahoru a my se budeme těšit zase příště. Mějte se moc krásně. Čau! Ahoj.